Recitovat Sašu. Všechno!
kombajnu. Mám tři dnes a dva leta. Jsem zoufalý z geopolitické situace, jak já učil, že šmutno hledá snáhání a s krkem trpasem čímově hršk, hrk, prc, prc, strč, krk, skrz, kombajn, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2, plus je, eš, če, eš, že, i, a, i, e, všechno dobře dopadne.
krutý slova. Brno, odchod mám 15. 4. 2020.